Dámy a pánové, dnes bych v tomto videu chtěl krátce shrnout rozdíly mezi vinylem a laminátem, laminátovou podlahou. U vinylové podlahy máme 3 varianty na výběr, ze kterých můžeme vybírat. První varianta je lepený vinyl v nějakých formátech 90 na 150, je to například u podlahy Thermofix od českého výrobce Napayel firmy Fatra. Další rozměry a další varianty jsou na HDF desce, což je podklad stejný, tak jak je laminátová podlaha, a do třetíce je to vinyl neboli celnovinyl o síle 5 až 7 mm jde výrobců, který má taky zámek, instaluje se však na speciální podložku. Co se týká u laminátů, laminát dneska máme v tloušťkách od 6 do 15 mm, dekorová škála je široká od imitací dřeva, kamene, různých popisů, reklam a tak dále. Můžete mít nepřeberné množství v tomto produktu. Rozdíl u těchto dvou materiálů je v tom, že dneska hodně se na stavbách využívá podlahové topení. Z mojí zkušeností říkám to, že čím slabší materiál, tím lepší prostupnost a rychlejší temperace daného prostoru. Proto pokud někdo má doma podlahové topení, ať už elektrický nebo teplovodní, při použití speciálního flexibilního lepidla buď volit vinyl celoplošně lepený o síle 2,5 mm, ale lze i volit vinyl na HDF desce nebo laminátovou podlahu, nicméně při síle u vinylu třeba 9,5 až 10 mm například, nebo u laminátu od 6 do 10 samozřejmě ten postup trvá daleko díl a teplota v té místnosti jde postupně nahoru než u celoplošně lepeného vinylu, který v té síle umožňuje tu temperaci rychlejší. Co se týká dalších materiálů, budeme o tom hovořit v dalších videích. Sledujte nás, budeme rádi. Mějte se krásně a hezký víkend.